Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Nejrůznější démony a nadpřirozené bytosti nyní můžete vidět v Klatovské galerii. Svá díla tam představuje Jan Vytiska. Něžnými kopítky našlapoval v bahně. To je název nejnovější výstavy v galerii U bílého jednorožce. Výstava Jana Vytisku představuje plátna z jeho posledního období po zahájení velké výstavy v DOXu. Od té doby jsem vlastně v podstatě nevlez z ateliéru a udělal jsem 12 nových maleb, které tady teda jsou, plus teda byly ještě zápůjčky. Na tyhle ty výstavy můžete vidět teda platna, které vznikly v roce 23, přičem jsou doplněné o starší věci, tak aby citlivě doplňovali obsah výstavy a je tady taky 20 kreseb z cyklu Dobré ráno, dobrou noc malovaných tuší, které vznikly speciálně pro tuhle tu výstavu. Black metal nebo současné popkulturní reálie. Myslím, že dodnes to jsou výrazné hybatele, které autora neopouští a vyúšťují do zajímavých finálních maleb. Jednotlivá plátna jsou tedy jakosi koláži věmu, které v daném čase na autora působí. Běsí, okultní scény, rozklad zmar, tak vytvářejí zajímavé apokalyptické vize. Díky moc, že vlastně tady mohlo se realizovat a že to prostě vlastně půl mix, no, že vlastně jsou nový obrazy a i starší. Mám ještě jednou důležitou zprávu a to je to, že jsme k výstavě vydali katalog. Stihli jsme to, je k zakoupení. Chtěl bych poděkovat zase Honzovi, Plzeňskému kraji, Robertu Lontakovi, kterého jsem tady zahlednul, za to, že nám půjčil 9 obrazů na výstavu, naší inštalační čete. Vernisáž proložil svými vlastními písněmi Mistr Cemetery. Já jsem vlastně stejně jako v tom DOXu pracoval s takovou vlastně mytologií, tady tam vlastně oslava nějaký, dalo by se říct, života i smrti, je to taková ta mimočasí, taková ta dionýská oslava, je to vlastně inspirovaný Friedrichem Nietzschem a jeho prostě mimo dobro a zlo, takovou krajinou, kde jsou různý kozlové, ďáblové a tak dál. No. Tému to čerpám, takže vlastně říkám tomu taková Google archeologie, kde vlastně hledám různě obrázky z internetu, nebo si sám fotím lidový interiéry a to různě pak kolážu takových absurdních mixů. Já myslím, že tam právě v těch obrazech je tolik odkazů vlastně na nějakou popkulturu postmodernu, že vlastně to je tak, vlastně dalo by se říct, nevyčerpatelná studna. Ale samozřejmě má to ten určitý specifický folklorní háv, jako kdyby, ale ty věci, které tam odehrávají, myslím, že mají přesah prostě a dají se to neustále jako čerpat a vytvářet nový, napneli jsme nějaký nový příběhy a nový vlastně nějaký krajiny. Do mystického světa můžete nahlédnout až do konce října tohoto roku. Regionální televize Film Pro. Zprávy od Plzně jihu po Šumavu. Děkujeme, že je s námi spoluvytváříte. I díky vám jsme nejsledovanější televize v regionu. Jsem ráda, že na vás můžu promluvit skrze tuto televizi. Kompletní přehled toho nejzajímavějšího z kultury, sportu a společenského dění. Tady Lukáš Pavlásek a hlásím se jako nějaký reportér televize Film Pro. Bývá to trošku pro drsnější. Pardon, teď jsme jenom zkoušeli startovací pistoli. Pak se snažíme hlavně o to, aby ten divák se bavil a usmíval. To je pro nás největší odměna. Jsme na kabelových a digitálních televizích. Vysíláme i na internetu. Sledujte zdarma i ve vaší obci. Ať víte, co se děje.